Tradice vítání ptačího zpěvu je tradiční a mezi vrchlabáky velice oblíbená. Ještě bylo šero, když ornitologové v okolí rybníka u letiště ve Vrchlabí natáhli odchytové sítě. Podařilo se jim chytit pár ptáků, které nám pak ukázali. Tím prvním byl střízlík. Je to pták, který v letošním roce se ještě vylíhnout nemohl, protože letos hnízdili a může být loňský i starší. Ptáci tyhle ty velikosti se většinou dožívají tak 2 až 3 let věku v průměru. Opatrně drž a můžeš pustit? Součástí programu nebylo jenom povídání o ptácích, ale i různé hry pro děti. Pak jsme se vydali do lesa pozorovat ptáky i my. Ten pták, jakmile má uvolněné nohy, tak cítí, že už by mohl utíct, tak se začne o to víc cukat. Sameček jenka. Vidím samé ruce. Krásně zpívá. Zaujalo vás to? Závidíte nám? Nemusíte. Vítání ptačího zpěvu pořádáme ještě jednou v sobotu 1. května. Vycházky s ornitologem začínají v 7.30, v 9 a v 10.30. Těšíme se na vás.